Já jsem minule slíbil, že se dneska trošku detailně podívám na tuhle elektrokoloběžku, nebo elektroběžku, nebo koloběžku s elektromotorem, nebo prostě koloběžku, to je asi lepší. Nejdřív asi z čeho se skládá. Máme tady samozřejmě řídítka, máme tady dvě kolečka, máme tady dvě brzdy a máme tady dokonce dvě světla. Jo, tahle koloběžka má i světla. Pak tady máme nějakou nástupní plochu, pod kterou je baterka a elektromotor. A pak k té koloběžce dostanete takovýhle krásný adaptér s tímhle divným kolíkem, který dáte sem do té elektroběžky. 3 hodiny počkáte a máte baterku 100% nabitou. Můžete jet. Koloběžka se navíc dá i dobře složit. Jednoduše ji složíte a můžete jít kam vlastně chcete, třeba do tramvaje, do metra, do nákupáku, kamkoliv. Akorát nesmíte chodit moc daleko, protože je ukrutně těžká, 8 kilo. Asi úplně nejdůležitější věc je, jak se tahle elektroběžka vlastně zapne a jak se zapne ten elektromotor. Úplně jednoduše, na elektroběžku stoupnete, odrazíte se, naberete rychlost 4 nebo 5 km za hodinu, přidáte plyn, spustí se elektromotor a vlastně jedete. Ale ještě předtím, než vůbec poprvé vyjedete, je tady jedna zásadní věc. Ze spoda koloběžky je totiž takový tlačítko, který musíte vypnout. Protože když ho nevypnete, tak vám hrozí to, že díky pomalé jízdě vás třeba pokoušou psi nebo zbičujou důchodci holema, nebo prostě spadnete, protože jedete moc pomalu. To je totiž omezovač rychlosti. Úplně nejnesmyslnější věc na celý koloběžce. No a jak jedete, tak přidáváte plyn a ten pocit je úplně skvělý. Samotná rychlost téhle koloběžky není nějak zázračně velká. Co stojí za pozornost, je to zrychlení, který je fakt výborný. Ale i tak, za jízdy můžete dělat spoustu jiných věcí. Jestli chcete brzdit smykem, tak na to můžete zapomenout. Ta koloběžka totiž moc nebrzdí. A navíc vy to ani vůbec jako nepotřebujete, protože jedete maximálně 25 km za hodinu. A na to brzdění vám stačí noha, kterou spustíte ze stupátka dolů a zastavíte hned. Doteďka jsme jezdili jenom na rovině. Ale klíčová otázka samozřejmě je, jak si ta elektroběžka poradí s nějakým kopcem. A tady mám takový jeden krátkej, ale docela strmej. No, nějak to zvládla, ale že by to byl teda opravdu fofr, to se vůbec říct nedá. Chvíli to vypadalo, že pojedu proti tomu kopci úplně dolů. A musel jsem se asi 2x nebo 3x odrazit, abych to vůbec vyjel. Takže kopce, nic moc. Spousta lidí si myslí, že v Praze máme hromady asfaltu. To mají pravdu, ale taky tady máme hromady kočičí hlav. To prostě nejde, je to stejný, jako by do vás někdo pouštěl 220 elektrický proud. Je jasný, že tuhle elektroběžku budou lidi kupovat hlavně do města, ale ne všude ve městě je jenom hladký asfalt. My tady v Praze máme jednu z nejrozbitějších silnic v České republice. Je to tahle silnice tady za mnou. U Seřadiště se jmenuje. A bylo by divný, kdybych ji nevyzkoušel projet na elektroběžce.
Beška to zvládla. Neuvěřitelný. Máme v Praze taky dost různých obrubníků a retardérů. Teď vyzkouším, jak je na tom koloběžka při seskoku tohohle obrubníku. No a aby to bylo úplný, tak tady máme retardér. Zatím jsme úplně všechno zvládli, ale teď si představte situaci, že jste s touhle koloběžkou, ne ve městě, kde jsou asfalt, chodníky, retardéry, obrubníky, ale jste někde v přírodě. Jste třeba někde na trávě. No musím říct, že i tady je to hodně dobrý. Koloběžka to úplně s přehledem zvládla. Hlavní výhodou téhle elektroběžky by mělo být to, že když vám třeba doma dojde hajzl papír, tak ji prostě seberete, sednete na ní, odjedete do nákupáku a ten hajzl papír koupíte. No jo, jenomže vejde se tahle elektroběžka do nákupního vozejku. Zvládnout se to dá, ale žádný komfort to teda fakt není. Na druhé straně můžete ten nákupní vozejk táhnout pěkně za sebou. Nebrzdí. Jo, tahle koloběžka by určitě mohla dělat spoustu věcí líp. Mohla by třeba líp brzdit, nebo by mohla jezdit rychlejc. Mohla by líp jezdit do kopců. Mohla by taky jako míň drkotat po dlažbě. Mohla by třeba mít větší rejt. A mohla by taky být trošku lehčí. Ale na druhé straně, ta jízda s ní mě fakt hodně bavila. Jízda s ní je úplně totální zábava. Můžete s ní jezdit po chodníku, po silnici, skákat přes obrubníky, projíždět retardéry, jezdit po trávě. A navíc ta elektroběžka vás pořád spolehlivě přepraví z bodu A do bodu B. Takže za mě úplně super.